Případ, který zaznamenala kriminální ústředna před 17 lety, přesně 24. června 1955, nezdá se nijak a ničím výjimečný. Poblíž státních hranic u obce Oravská Polhora byl zadržen jakýsi muž bez dokladů. Podle drobností, které měl u sebe, přišel nejspíše z Polska. Avšak nepromluvil ani neslyšel, jen napsal. Jsem Karel Novák, narozen 1934, Radhošť. Blíže se nepředstavil. Že by hluchoněmý? Neznámý muž, nejspíš pašerák, vypadal na simulanta. Objevit jeho totožnost se zdá být záležitostí 2-3 dní. Nejdříve se pátrá v okolí Radhoště. Ale stopa žádná. Nikdo ho tu nezná. Nikdy tu žádný Karel Novák nebyl. Ani jeho rodiče. Také v žádné matrice není zapsán. Obec Radhošť je také v Čechách, na Vysokomícku. Před válkou tu žili 4 rodiny Nováků. Ale zjišťuje se, že ani tady ho nikdo nezná. K žádné rodině zdejších Nováků nepatřil. Týdny pátrání a nic. Případ se začíná komplikovat a stává se záležitostí státní bezpečnosti. Navíc konstatují lékaři. Neznámý muž odpovídá písemně na otázky jenom v jazyce německém a slovenském. Na otázku, kde se řeči naučil, udává, že v ústavu pro hluchoněmé v Grácu v letech 1942 až 45. Z lékařského hlediska je to nevysvětlitelné. Ale další, také lékařsky nevysvětlitelná věc, se přihodí za rok. V létě 1956 začal hluchoněmý neznámý muž najednou mluvit a slyšet. Pracoval tehdy nakladně v Průmstavu a v Rozdělově stavěli teplárnu. Na této teplárně jsem dělal s celou partou. Betonář tepelného kanálu, horkovodu se tomu říká dnes. Na začátku toho kanálu byla postavena síla betonážní na písek a tehdy se tyto síla stavěly z dřeva. Nevýhoda těchto síl spočívala v tom, že se ucpávaly ty otvory dolů a někde ten písek nepadal. Vždy někdo musel nahoru proštouchat, jak se hovoří. Šel tam jeden člen z této party dřív přede mnou, nějaký Julo Kelamen. No ale ten to nestačil, šel jsem tam i já. A začalo to štouchání, ovšem to sílo bylo plné. Bylo obtížné tam dostat se dolů nějak. Tak se tam mlátilo všelijak do toho. Nakonec se to uvolnilo. Uvolnilo se to ale dolů.
prasklo. Oba dva jsme zůstali viset. Na pocit, když člověkovi uniká zem pod nohama, je všelijaký a zejména pro mne to bylo něco neobvyklého. I to, že ten písek fakticky nás pohlcoval. Já jsem se všelijak v takových nepředvídaných situací strašně bál. Jen tak, že jsem se zachytil za ten horní cíp toho síla a zůstal jsem tam viset. V tomto okamžiku toho strachu, až to byl přece jenom strach, toho leknutí, přišlo ještě horší leknutí. Nejde to přesně popsat. Ale velké to bylo. Já jsem slyšel. No tehdy jsem ani nevěděl, že tomu se dá hovořit slyšel. Jsem myslel, že jsem se zbláznil, pak najednou jsem pocítil až fyzicky působení zvuku na mne. To mi procházelo mozkem. Do protokolu však jste ale tehdy tvrdil něco docela jiného. V létě roku 1956, někdy před leteckým dnem v Praze, jsem byl při jízdě na nákladním vozidle, které havarovalo. Utrpěl jsem úraz, bylo to někde ve vnitřní Praze. Když jsem se probral z bezvědomí v nemocnici, počal jsem si uvědomovat, že slyším a že jsem schopný vydávat neartikulované zvuky. A v roce 1960 opět další verze. Proč? Jel jsem tehdy z Davidského nádraží taxíkem do ústavu hluchoněmých. Pak se něco stalo, nevím však dodnes, co to bylo. Ztratil jsem vědomí a probudil jsem se v nemocnici. Najednou jsem pozoroval, že slyším a že mohu mluvit. Ale pátráním se zjišťuje, že v té době nehavaroval v Praze žádný nákladák ani taxík. Já jsem ho poznala, když už mluvil a vysvětloval mi to, že jel do Prahy snad na výstavu nějakou. Někde v Praze tramvaj s autem se měla střetnout, měl být von viníkem. Padl domdlop, kde ho odvezli do nemocnice, snad na Bulovku, a když přišel k vědomí, tak už mluvil, slyšel. Ani na Bulovce, ani v žádné jiné nemocnici není záznam o zraněném muži, který by se po úrazu probral z hluchoněmoty. Ke všemu svědectví jeho přítele Františka Weise. Jednu letní neděli v roce 1956 se právě chystal s manželkou na cestu do Lidic, když... V Parčíku u autobusové zastávky jsme potkali právě pana Karla Nováka, se kterým jsme si v té době již týkali a velmi důvěrně jsme se stýkali. A oproti jiným dnům jsme na něm okamžitě poznali takové stopy rozčílení. Byl trošku jiný než v jiné dny. A okamžitě, jak nás potkal a ověřil si, že jedeme jako nikam utrácet volný čas, že jedeme na výlet, nás požádal, abychom od tohoto výletu upustili a zda by jsme se s ním nemohli vrátit do svého bytu, kde by se nám velmi nutně potřeboval svěřit s něčím velmi důvěrným. A ještě uvedl, zda by jsme tedy nemohli současně vzít v obchodě trošku kávy nebo čaje, že by jako to uvítal. Ve mně instinktem okamžitě jako... Tato jeho žádost ve mně okamžitě vzbudila určité podezření a já jsem se obrátil přímo na něj a řekl jsem mu: Karle, já vím, co nám chceš říct. A on zase jako odepsal, odpověděl: to není možné, to nemůžeš nikdy uhádnout. A já jsem mu řekl: tak já tě přesvědčím. A vytáhl jsem z kapsy kousek papíru a tuškou jsem na něj napsal: mluvíš a slyšíš. Papír jsem přeložil, aniž on by to viděl, dal jsem mu do kapsy. A řekl jsem mu: a doma si potom řekneme, jestli jsem měl pravdu nebo ne. A v té nedělní prodejně jsme koupili trošku toho cukru a kávy, nebo co to bylo, a šli jsme domů. Manželka uvařila kávu, my jsme si sedli do křesel okolo stolku a potom, i když jsem to tedy jako tušil a předpokládal, tak k našemu šokujícímu překvapení on prostě promluvil. Já si pamatuju, že tenkrát v tom momentě mě svaly ve tváři úplně sebou cukly. Takový to byl šok pro mě a manželka to úplně zbledla.
Další dojem byl ten, že ačkoliv hovořil česky, tak v jeho řeči byly znát zcela jasně stopy cizího, předpokládám německého přízvuku. A v první větách se prostě přiznal, že tedy skutečně mluví a slyší, že celou tuto dobu tento svůj stav jako jenom předstíral a že už to jako dost dobře nemůže déle vydržet jednak a za druhé, že si příliš jako naší rodiny váží, než aby jí mohl dále takhle klamat a že se rozhodl tedy v naší společnosti slyšet a mluvit. Že? A dál už prostě to byl rozhovor, kdy my jsme se víceméně vyptávali a on nám jako odpovídal. A naše otázky směrovaly prostě k tomu dozvědět se, proč tento stav předstíral, kdo skutečně je. Mě osobně zajímalo například, jak je starý, že udával, že je starší než já. Jaké národnosti, jaké zná jazyky a tak dále. A k našemu dalšímu šokujícímu překvapení nás sdělil takovou neuvěřitelnou historku. Velmi málo se ze svého mladí vzpomínám. Jednak proto, že jsem vyrostl někde v horách, zřejmě, já nevím, v Beskydech. A stav, v kterém jsem se naházel, já myslím, zdravotní stav, byl jsem totiž tělesně postižený, nemluvil jsem a neslyšel, takže je třeba si odmyslet i toto. Takže fakticky bych mohl tam mluvit strašně málo. Tedy na otázku, kým opravdu tedy je, odpověděl k našemu překvapení, že ve skutečnosti je šlechticem, příslušníkem rodu Habsburského, řekl doslova princem Habsburským, s tím, že v průběhu války žil někde na nějakém tom, nějaké té velkostatkářské usedlosti někde v Polsku a při postupu Rudé armády, že s celým tím svým personálem byl zajat a postupně nějak, že se zase z Ruska dostal zpátky. A okolnosti tohoto právě popisoval velmi mlhavým, neurčitým způsobem, ale tak, aby z toho vyplynulo asi toto. No. Zatemňuje minulost schválně. Když už něco přizná, přizná jen to, co chce. I příteli. Úřadům už léta tvrdí, ale něco docela jiného. Koho a proč vodí za nos? Pamatuji si zhruba toto. Bydleli jsme v horách ve dřevěném stavení. Byl jsem sám, neměl jsem sourozence. Bydlel jsem s tatínkem a s mámou. Tatínek byl zaměstnaný, pokud vím, v lese. Nemůžu říct, co tam dělal, protože každý den se ubíral do práce, večer se vrátil. Maminka byla doma. Žili jsme další dobu. Pak, pochopitelně, to jsem nevěděl. Někde později jsem si to stačil vypočítat zpět. Někde v roce 41 až 42 přišli k nám domů nějací lidé v uniformách a sebrali celou rodinu, i teda tátu, mámu i mne. Táta mne nesl dolů, tehdy to byla první cesta na dolů. To nebylo snad ani nádraží, byla taková jako vlečka, někde nedaleko nádraží. Byly tam vagóny, takové rozhodné osoby, po osobní přepravu. A tam nás naložili. Byla tam tma, vagóny byly uzavřené a někam jsme jeli. Po jedné nebo po dvou noce, až to vím, se celý ten vagon, já nevím, jestli tam bylo víc těch souprav, to si nevedu vzpomenout, se někde zase na nějaký kolej a tam se nejdřív tatínek dostal ven,
Tak maminka, ale tam bylo víc těch, co s náma jeli. A já jsem v tom vagonu zůstal sám. Tak kde je pravda? A jak vůbec přišel ke jménu Karel Novák? S transportem se prý dostal do Štýrského Hradce v Rakousku, Graz, do ústavu pro hluchoněmé. V tom ústavu totež jsem obdržel takovou kovovou tabulku, na které bylo vytištěno jméno Novák Karel, narozen 1934 v Rádhoští. Odkud to věděli, to nevím. Nebo já jsem předtím nic takového nevěděl, jednak protože jsem to nemohl vědět, nemluvil jsem a neslyšel a gramotně jsem byl až později. Pátrá se i v Rakousku. A odpověď? Karl Novák, war niemals hier. Žádný záznam tu není. A také ani v dalším rakouském ústavu pro hluchoněmé neznají žádného Karla Nováka. Začínal se uvažovat o různých variantách. Nestal se neznámý muž obětí pokusů nacistických doktorů typu Mengeleho? Jednou přece vypověděl. Jednou se něco stalo, nemohu říci, co to bylo, ale události, které následovaly, si téměř vůbec nepamatuji. Vím jen, že jsem se ocitl v nemocnici, že mě tam stále něco dělali s hrdlem a s ušima a že mi dávali injekce, po kterých jsem ztrácel vědomí. Zcela určitě vím, že jsem tehdy ani nemluvil, ani neslyšel. Jednou se ale také prozradí, že rozumí i mluví perfektně polsky. Němčinu jsem ovládal a slovenčinu, teda dalo by se říct slovanštinu, pač to byla tehdy i čeština, i slovenština, i polština. Do pátrání se zapojují i polské bezpečnostní orgány. Polské noviny uveřejňují Novákovu fotografii. A hle, přichází zpráva z Krakova. Muž na snímku je velmi podobný mému synovi, píše paní Teofila Grabovská. Jmenoval se Florian Jasiňský, absolvoval gymnázium, učil se německy, za války byl zatčen a vězněn v Osvětimi. O jeho smrti jsem se dověděla od jakéhosi Němce, který mi přinesl jen vzkaz, Bůh ví od koho, že zemřel na ránu v boku. Bylo to v září 1942. Já, Janina Měchovská, jsem poznala na předloženém snímku svého bratra Floriana Jasiňského. V krakovských novinách i mezi čtyřmi snímky různých tváří poznala v Karlu Novákovi svého bratra i další sestra Floriana Jasiňského, Kristýna Grodzinská. Prohlašuji, že mezi čtyřmi snímky, které mi byly předloženy, poznávám na snímku číslo 4 Floriana Jasiňského, který bydlel v Krakově, Kolataja 9. Byl asi 170 cm vysoký, velmi klidný a měl rád knihy. Podepsán Zbigněv Spolník, Krakov. Postupně došlo mezi námi až ke kamarádskému styku, kdy jsme oba jako shledali, že máme řadu společných zájmů, zejména knížky, literaturu. A na tomto podkladě jsme se ještě více zkamarádili a zpratili a posléze docházelo až k tomu, že i navštěvoval moji rodinu přímo v mém bytě, kde já například jsem měl bohatou knihovnu a kde jsme mohli jako holdovat těmto svým různým zálibám. K naší písmoznalecké expertíze se dostává lístek, který poslal Florian Jasiňský s Osvětimi 3. května 1942. Mezi porovnávanými písemnostmi jsou značné podrobnosti některých základních prvků písma. Podezření, že autor srovnávaného materiálu by mohl být pisatelem dokladu z koncentračního tábora, je plně oprávněné. Ale když je Teofila Grabovská s Karlem Novákem konfrontována, prohlásí. To není můj syn. Proč ta náhlá změna? Nebyla někým a něčím k tomu inspirována? Nebo donucena? Kromě statisíců nešťastníků tu byl ale přece také v té době nacisty usazen i Štefan Bandera. A je to náhoda, že odtud mizí
jako Jasinský právě v roce 1942, s Osvětimi byl převezen na Ukrajinu. Sám? Nebo mu nacisté pomohli doplnit legion, který pak bez milosti vraždil a vypaloval celé vesnice? Z vybraných banderovců byla sestavena zvláštní divize SS Galicien. Po skončení války se probíjely tlupy přes hřebeny Tater a Beskyd do Rakouska. Jeden z jejich posledních zločinů byl poblíž Radhoště. Nebyl do těchto temných sítí zapleten i neznámý muž? Ve Vídni v 48. roce jsme všichni čekali domů. Domů by pro mě pouze pojem, to by byl nějaký vyhraněný, nevím, vyhraněné místo. Já jsem si to moc dobře představovat neuměl. U mě zůstal, pravda, jenom ta představa, která byla vzpomínka na ten dům, na ten les, na to teplo, na tatínka, na maminku. V 48. roce se nás ptali stále, jestli chceme jít domů, my jsme teda všichni chtěli. Ale Tomíček, ten Franta slavný, po kterým dodnes pátram, a který dodnes se neozval, pochopitelně, ten se ptal, jestli chci, no, bodejt by nechtěl. Jel vlak. A jel vlak s transportem. To znamená, nejela nás v tom vlaku všichni, nebyli jsme tam všichni ti, kteří se vraceli domů. Byl to pouze jeden vagon, který byl připojen na transport, který jel, nevím přesně kde, snad do Německa. Neboť jeli se mnou i žáci, teda bývali dva, a tito se vraceli do Německa. Já jsem si také představoval, že tam, kde přijdu, tam bude pochopitelně Německo. Tomíček mi to nevysvětlil, zřejmě se domníval, že to vím. A já jsem to nevěděl. Jeli jsme celou noc, nevím přesně kde, já jsem se tehdy domníval, že to jsme jeli přes Bratislavu, ale to je těžko možné, jak jsem potom zjistil. Takže jsme se museli ubírat jinou cestou, nebo my jsme vystoupili v Budějovicích. Jakýsi Franta Tomíček, ten by mohl lecos vysvětlit. Ale nikde není po něm ani stopa. V Českých Budějovicích se měl Novák zaměstnat v jakési restauraci jako pomocník. Ale ve které? Kde? Kde přesně? Je těžko říct. Já jsem tehdy, já nevím, tu ulici ani nemohl přečíst, pochopitelně. A těžko bych i poznal. Já jsem měl možnost vidět snad všechny podobizny hospod, restaurací a tak dále, které by se podobaly popisu. Tyto, který jsem dělal, ani jednou z nich jsem nepoznal. Další záhada. Nebo lež? Náčelník městského oddělení veřejné bezpečnosti hlásí. Po důkladném šetření není nikde ani stopy, že by nějaký hluchoněmý muž pracoval v roce 1948 v některém z českobudějovických pohostinských podniků. Ale Novák přesto tvrdí. Pamatuji si Vánoce, které jsem strávil v této hospodě. Jídla mnoho,
strašně mnoho. Výběr. Mohl jsem jíst, co jsem chtěl, kolik jsem chtěl. Já myslím, že na dnešní podmínky to bylo snad i skromné. Ale tehdy to pro mě představovalo, já nevím, sen, splnění snu. Ovšem po tomto velmi hezkým pro mě zážitku nasledoval horší. V 49. už v zimě začal majitel tyto hospody být, myslím, v tísni, byl to finanční nebo jiný, třeba hospodářský, a spoustu jeho, řekněme, takových těch obchodních tahů zřejmě nevycházela. A to jsem pocítil já na sobě, když si v květnu snad, kolem května, jsem odešel od něj a začal jsem se doslova toulat. S tou zásobou slov, kterou jsem měl a ovládal, to bylo obtížné. Potloukal jsem se všelijak. V prostředí, o kterém se dnes snad jenom zdá. Avšak ani pro jedno jediné své tvrzení nemá alibi. Netrpí snad chorobnou fantazií? Je duševně zdrav? I na to se myslelo. A už mockrát byl vyšetřen význačnými specialisty. Při vyšetřování nebylo shledáno příznaků duševní choroby. Rovněž tělesně se cítí zdrav. Z rozhovoru je patrno, že jde o člověka inteligentního, velmi bystrého, s notnou dávkou opatrnosti při dotazech na jeho minulost. Z tohoto jednání by bylo možné uvažovat, že co si skrývá, že by mu mohlo být životně nebezpečné, kdyby tato zábrana ochabla nebo byla prolomena. Již skutečnost, že oproti roku 1955 slyší a mluví, je znakem, že šlo o účelové jednání a ne o vrozenou hluchoněmost. Překvapující jsou jeho znalosti filozofické, přehled situace, časový odhad, dobrá společenská adaptace při ještě dokonalejším sebeovládání. Z Českých Budějovic pochopitelně, když jsem odešel, tak směr mé cesty byl domov, Rádhošť, slavně. Kde ten Rádhošť byl, tak to jsem přesně nevěděl. Věděl jsem, že je to v horách, tak jsem za těmi horami šel. Došel jsem do Prahy. Byl jsem v Brně. Všude možně po nádražích. Odnášel jsem kufry, dělal jsem příležitostní práci. Táhl jsem s takovou partu, řekl bych, příslušníků cigánského rodu, kteří o mne jako pečovali. Bylo mi dobře. Nemusel jsem nic dělat. Jídlo jsem tam bylo. Stále se cestovalo. Pak jsem přišel o to poslední, co jsem měl. Tak jsem viděl, že nejsem žádoucí. Tak jsem se potloukal dál. Byl jsem v Praze, z Prahy jsem až do Ostravy a tam už jsem předpokládal, že tam asi ten Rádhošť někde bude. U Frenštátu prý nějaký Rádhošť je. Tak do toho Frenštátu. Byla zima. Prostředky na obživu bylo těžko dostat. Já jsem ještě natolik nevěděl, že je možno se někde přihlásit. Toto jsem neznal a také jsem se nikde nehlásil. Ale alibi zase žádné. Nikoho nezná. Neví, kdo by znal jeho. Tvrdí, že se také zdržoval v Karlových Varech. Žádná stopa. Totéž v Jáchymově. Totéž v Košicích. Určitě prý byl v Libochovicích. Bylo tam nádraží malé,
snad jedna kolej tam vedla. Byla tam jedna cesta asfaltová, vedla do lesa. Tam měl pracovat v letech 1951 až 1952 u jakéhosi rolníka. Od časného rána do pozdního večera jsem byl na poli a v noci jsem přespával ve stodole. Někdy jsem dokonce zůstal spát po skončení práce na poli. Když dostane otázku, zda by našel usedlost, v níž pracoval, odpoví. To bych nedovedl. A proto se domnívám, že by bylo zcela zbytečné tam jezdit. Přitom často připomíná. Já jsem vnímal jenom to, co jsem viděl. Jak to jde dohromady? Doktor František Šrom konstatuje po zevrubném vyšetření ještě v době, kdy Novák nemluvil a neslyšel. Má překvapivě dokonalou optickou pozornost a paměť. Byla mu předložena řada fotografií, z nich spolehlivě poznal Plzeň, podle pohledu na radnici s doplňkem, že Plzeň je na cestě na západ. Dále poznal Jáchymov. Při předložení fotografie chrámu svaté Barbory v Kutné Hoře projevil údiv nad nádherou gotické stavby. Já jsem vnímal jenom to, co jsem viděl. Už pokolikáté se vrací pátrání znovu na začátek. Která varianta je správná? A proč vlastně zatajil, že kromě němčiny, slovenštiny, češtiny, polštiny mluví ještě rusky, italsky a anglicky? Kde a jak se mohl hluchoněmý naučit tolika cizím řečem? Specialista doktor František Šrom z Pražského ústavu pro hluchoněmé, který znovu Nováka vyšetřuje v roce 1961, tedy 5 let poté, kdy začal slyšet a mluvit, konstatuje. Dotyčný mluví pohotově několika jazyky. Způsob jeho vyjadřování, myšlenková pohotovost, lexikární zásoba a stavba vět vylučuje možnost, že by se učil těmto jazykům teprve po roce 1956, kdy údajně nabyl sluchu, bez léčení nebo operativního zákroku. A další posudek psychiatra? Z rozhovoru je patrno, že jde o člověka inteligentního, velmi bystrého, s notnou dávkou opatrnosti při dotazech na jeho minulost. Jeho odpovědi jsou vyhýbavé, nepřesné, proměnlivé, stavěné s ostražitostí při dokonalé sebekontrole. Lékaři opět upozorňují, že co si nehraje. Že něco tají. Vedou tedy stopy přece jen do Polska? Florianu Jasinskému? Banderovi? Teroristickým klupám? SS divizi Galicien? Kam? Nebo hovoří jeho mistr? V těch prvních dnech, jako jsem opravdu soucit byl veliký, k němu tak jednou tak večer jsme seděli, probírali jsme všechno možný, že jo. Tak mě bylo tak divný, si říkám, no tak on by mohl být třeba, nevím, z Lidic. Tak jsem mu jako tady říkal mu, Karle, já sám se půjdu zeptat, jestli náhodou v Lidicích nebyl nějaký dítě, hluchoněmý, jestli náhodou nejsi jedno z lidických dětí. No, říkal snad, že to má být, že neví, jestli z Rakouska nebo z Polska něco, mluvil tak matově o tom. Postupem doby, asi tak v průběhu půl roku, jsem nabyl dojmu, že tento člověk mimo literatury, filozofie, základu medicíny ovládá celou řadu různých prostě znalostí z nejrůznějších oborů. On byl například schopen do určité míry, když onemocněl, sám si stanovit svoji vlastní diagnozu, zvolit si způsob léčby a podobně. Příslušník naší republiky těžko bude. Neskončil jako mnozí z banderovců v sítích americké zpravodajské služby. I to je jedna z možných variant. Sahá se k dalšímu pokusu. 4 fotografie. Na 2 je Karel Novák. Pozná ho někdo? Uvidí je tisíce lidí. Karel Novák se zatím usadil na Kladně. Je zaměstnán v průmyslu a podnik je s ním spokojen. V posudku píší. Můžeme ho hodnotit jako nejlepšího pracovníka. Ochotně vždy nastoupil tu práci, která mu byla přikázána. Buď to má nějaký poslání tady, anebo má nějak něco za sebou tam, odkud pochází. Předpokládáme, že tady odsaď není, tedy aspoň moje domínka to je.
a bojí se zpátky, nebo a nemůžu říct s určitostí, co asi může být. Také v jednom z lékařských posudků, charakterizujících nevšední schopnosti Nováka při hlasovém odezírání, se vyslovuje domněnka. Mohlo by jít o velmi pečlivý, důkladný a odborný výcvik. Jak vyprostit případ z klubka záhad? Byl u mě v kolektivu, pracoval u mě jako hluchonimy asi 8 nebo 12 měsíců, přesně nepamatuju. A chování mě slušný, pracovní morálku tak výbornou. Novák je velmi sečtělý a dovede o každém problému vést filozofický rozhovor. Jeho povaha je pro nás prostě nevyzpytatelná. Tak já jsem byla vedoucí na ubikací, když jsem poznala Karla Nováka. Tak já osobně jsem ho poznala jako velice inteligentního a všestranně schopného člověka, jak po sportovní stránce, tak i sečtělýho, protože viděla jsem tam mnoho knížek, slyšela jsem ho vyprávět o sportech i o zážitcích, že třeba například v Alpách jezdil na lyžích. A učil se u mě i studoval u mě třeba například, že bude mistrem. No a když potom jsem jednou přišla do kanceláře, tak jsem zjistila, že studuje i cizí řeči. Ale zjišťuje se také, že hluchoněmý Karel Novák tajně poslouchá rádio. A zrovna Vzkazy domovu Rádia Svobodná Evropa. Není tajemstvím, že v nich byly zašifrovány pokyny agentům. Hlásí se do Svazu mládeže. I do armády. Pozná ho major Cibulka? Jedná se o pana Nováka Karla, který se dostavil k odvodnímu řízení na vojenskou správu v roce 1957 a s tím byl taky dodatečný odvod proveden. Po dotazu, proč se dostavil opožděně k provedení odvodu, sdělil mě, že se nemohl dostavit dříve, protože ztratil paměť. Když měl jít na vojnu, tak to byl velice nervózní a prosil mě, jestli bych mu prostě oznámila a za každou cenu ho našla, až mu budou telefonovat, že se má prostě dostavit. Hovořil o tom, že má jít k pohraniční stráži a že je to velice důležité. Za důležité pokládá i členství v komunistické straně, i když předtím nechtěl o politice ani slyšet. Obrátil jsem se tehdy na předsedu strany v závodě. My jsme tehdy dělali v Polnovce. Poldiny chutí, nakladně. A vrátil jsem se z žádosti o přijetí do strany. Přestože Léta operuje ztrátou paměti a tvrdí, že je hluchoněmý od narození, píše do žádosti o přijetí do strany. Můj otec byl dělníkem, až později jsem ztratil řeč a sluch. Zmiňuje se o sňatku a o manželce, ačkoliv není žena. Na vojně, vzorný voják, i když se nedostal k pohraniční stráži, jak chtěl. Dokonce se postará i o senzaci. Při střelbě z pistole z 30 ran, 29 přesných zásahů. Jakoby už jeden vojenský výcvik měl za sebou. Ačkoliv o rodičích nic neví, píše do dotazníku. Zemřeli v koncentračním táboře. Na rubriku zaměstnání mu stačí 3 řádky. Od roku 1948 do roku 1955 jsem dělal pomocnou sílu nejprve v domácnosti, později v zemědělství, od 28. prosince 1955 průmstav Kladno. Právě se vrací z Maďarska identifikační listina a protokol. Ištváne ledně lednička, dál Berešeniho 65, povoláním profesorka prohlašuje. Na předložených fotografiích bezpečně poznávám osobu vyobrazenou na snímku číslo 1. Tento muž působil v jedné kanceláři tábora ve Velsu a prováděl výslechy československých uprchlíků. Dělal tutéž práci jako můj šéf, Maďar Kantor Ferenc, agent americké zpravodajské služby, u něhož se nějaký čas zapisovala. Bleskově se pátrá dál. Teď už v přesněji ohraničeném kruhu. Mezi navrátilci, kteří se pohybovali v rakouských lágrech,
Hintaus Vladimír, narozen 14. října 1934 v Přibyslavi, uvádí do protokolu. Muž na fotografii číslo 4 je mi povědomý. Marušinec Jan, narozen 12. června 1927 v Lopeníku, okres Uherský Brod. Na fotografii číslo 1 a číslo 4 poznávám muže, který jsem byl v roku 1952 až 55 v lágru Wels v Rakousku. Já jsem takhle s ní do řeči se nedostal až jedenkrát, to bylo asi ve 54. roku. A to jsem chtěl od něho knížku vypůjčit si. Pak jsem viděl v jeho regálu, měl hodně knížek, pochopitelně slovenských i českých, no tak jsem chtěl, aby mi půjčil jednu knihu, a to Šachtickou paní. Ernest Solčánský, narozen 12. ledna 1903 v Šulekově, okres Hlohovec. Na fotografii číslo 4 poznává muže, se kterým jsem se setkal v březnu 1952 v táboře pro uprchlíky číslo 1001 ve Velsu v Rakousku. V táboře se o něm hovořilo asi v tom smyslu, že je ve spojení s americkou zpravodajskou službou. Vrána Jaroslav, narozen 23. listopadu 1927 z Olomouce. Tak na tomto obrázku poznávám Nováka, který byl se mnou v roku 1953 v lágru v Linci v uprchlickém táboře. Prokurátor, který žaluje neznámého muže, vydávajícího se za Karla Nováka, konstatuje, že z vyzvědačské činnosti ho usvědčují i další svědci. Kromě jiných viděl ho i Jaroslav Dostálek v letech 1952 až 54 v západoněmeckém utečeneckém táboře Valka. Docházel tam do kanceláře po únorového utečence amerického agenta redaktora Adolfa Kipieny, oficiálně spolupracovníka Rádia Svobodná Evropa. Legenda se zhroutila. Nejsou nejmenší pochyby o jeho činnosti. Také víme, že Karel Novák není jeho pravé jméno. A také není vyčteno z románů, že existují agenti, kteří zprvu mají jen jediný úkol. Nenápadně se vřadit mezi ostatní. Pak teprve začíná jejich vlastní poslání. Pokus byl včas zmařen. Novák byl odsouzen. Až si odpíká trest, potřebuje se zařadit do společnosti a je nezbytné pomoci mu ještě ve zjištění jeho identity. Mne osobně by to bylo zřejmě velmi prospěšné, protože mne jde osobně o objasnění totožnosti. Pátrání po jeho totožnosti tedy pokračuje. Kdo pomůže, aby našel sám sebe? Aby si vzpomněl.